Dobrý den, pane Turku, vítejte na mém YouTubeovém kanále Artho Radio. Dneska si povíme něco o mém zážitku s touto knihou, s knihou Závažná těla od Judith Butler, nebo teda, jak v češtině přechylujeme, od Judith Butlerové. Proč chci mluvit o svém zážitku a nenazývám to nějakou esej, nebo ne, prostě nevím. To je asi kvůli tomu, že se necítím úplně 100% sebevědomě nebo kvalifikovaně o Judith Butler mluvit jakkoliv na nějaké akademické úrovni, když chápu, že tohle je jakoby školní úkol, zkouška. Tak asi moje vyprávění bude takové víc intuitivní, nebo možná dokonce emocionální. Budu asi 100% upřímná k faktu, že nevím nic o všech referenčních textech. Nevím, nedokážu vysvětlit většinu toho, o čem Judith mluví v nějakém širším filozofickém kontextu. A asi jako jediný, co můžu nabídnout, je nějaká moje osobní zkušenost. Taková jako emocionální osobní zkušenost. A teda mimochodem, doufám, že se vám líbila kulturní vsuvka, protože odteď to bude už z kopce. Judith Butler. Proč jsem si vybrala tuhle knížku? To asi z toho důvodu, že hodně médií, který konzumuju, video esejistů, youtuberů, hodně youtuberů, který konzumuju, často zmiňují dílo Judith Butler. Zejména ContraPoints, PhilosophyTube, ContraPoints, asi moje nejsledovanější youtuberka, dalo by se říct, že jsem na ní vyrostla, protože ji sleduji už určitě od roku 2015. A tam možná nemluví tolik o Judith Butler jako PhilosophyTube, ale vlastně Judith Butler je pro mě nějak jako všudy přítomná osoba, o který jako hlavní informace, co o ní vím, je, že je extrémně těžká na čtení a že ji většina lidí nechápe. Ale přitom jako ty myšlenky, které od ní vždycky jako slyším, tak se mnou rezonujou na nějaký možná právě víc jakoby tělesný úrovni, což je pak něco, k čemu se snad doufám později většinu času se budu dostávat. Protože to jako ten hlavní ta hlavní zkušenost moje se čtením téhle knížky byla jako hlavně to, že na začátku to bylo strašně těžký. Četla jsem znovu a znovu tu stejnou větu, nic. Ale prostě jsem si řekla, že tím projdu, že tu knížku jako nechám, aby teda možná spíš jako prošla mnou. A tak jsem ji četla dál. A to, co se začalo dít, bylo pro mě docela jakoby hodně zajímavý zážitek, protože mi přijde, že jakoby, že na mě jako ta Judith působila tak, jak to říct, erozivně, jako ocová eroze, jako když vodní tok eroduje prostě tu zeminu, já nevím. A prostě taky, ale pomalu, že jo, voda jakoby neudělá za jednu vteřinu, prostě to se děje strašně jakoby pomalu, tím, že pořád jakoby neustále teče. Jak je to? Tichá voda přehymala. Jo, tak přesně tak jsem se cítila. Vlastně čím víc jsem to četla, tím víc jsem měla pocit, že to chápu, i když jsem jakoby nerozuměla úplně intelektuálně těm referencím, který ona říká, ale prostě mi přišlo, že začínám jakoby víc a víc jakoby tělesně pociťovat tu nějakou pointu toho, jak ona mluví o genderu. A vlastně to pro mě bylo hrozně emocionální, protože jsem hodně toho, o čem ona mluvila, tak jsem se spojovala s nějakýma vlastníma zážitkama, vlastně
jako neustále vyvznášel nějakou moji vlastní identitu, jak prostě genderovou, tak sexuální, která pro mě jako je nějak citlivá, nebo je to něco, co mi celoživotně přinášelo nějaký jakoby confusion. A vlastně tahle knížka pro mě byla právě hrozně osobně nevím, jako transformující, jakože normálně jako tahle knížka mi nějak víc pomohla pochopit a přijmout sama sebe a vlastně jakoby na konci té knížky jsem byla jako, tak vlastně nejsem tak divná, super. Protože gender je jenom konstrukt, tak myslím pointa této knihy. Gender je jenom heteronormativní konstrukt. Doufám. Ale těla jsou existující, protože těla jsou materiální, řekla bych, že těla jsou materiální, ale gender je jakoby imateriální konstrukt, nějaký intelektuální, bych asi řekla. A tohle téma, nebo tahle pointa je podle mě tak jako opravdu omílaná ze všech možných stran, a když říkám omílaná, nemyslím to právě negativně, myslím to v tom slova smyslu právě, jak jsem říkala, nějaké eroze. A teď, kdybych měla trochu projít ještě víc vyloženě jako strukturu té knihy, co se týče jako nějaký ty kapitoly, jak jdou po sobě, tak právě musím říct, že vlastně ty první 3 kapitoly, první se jmenuje Závažná těla, druhá je o lesbickém falu a třetí je, já myslím, fantasmatická identifikace a převzetí pohlaví, tuším. Tohle byly ty první 3 kapitoly, s kterými jsem se setkala a které pro mě byly extrémně jakoby náročný na čtení. Ani nemyslím tolik na pochopení. Myslím, že jsem jakoby asi chápala nějak jakoby o čem se bavíme. Ale ty konkrétní myšlenky, ty konkrétní jakoby logické argumenty pro mě byly jakoby náročný na právě čtení, nebo jakoby představení se. Jakože to, přesně to, s čím, když jsem byla menší, tak jsem jako hrozně zápala v matematice, že jako byla hrozně abstraktní. A tak mi to právě přesně přešlo. A proto s čirou náhodou jsem během čtení začátku Judith Butler četla ještě jakoby jinou jednu knihu, která je právě čistě z realmu popkultury, ale která mi vlastně jakoby zásadně pomohla jako nějaká ilustrace nebo něco, na co jsem si mohla jakoby vzít ten abstraktní text a jakoby chápat to skrz tuhle jakoby popkulturní absolutně knihu. Teď mám takovou krátkou odbočku. Life and Death je iterace knihy Twilight. Je to ten stejný příběh a napsala ho ta stejná autorka, ale co se děje v téhle knížce je, že všechny postavy mají prohozené gendry. Ale chovají se úplně stejně jako ty postavy tady. Nevím si, předpokládám jako někdo, kdo přednáší o popkultuře, že znáte Twilight, ale jestli ne, tak je to prostě teenage romance, upír, prostě o upírovi, který mu je 109 let, tuším, nevím, co takového, a o 17leté dívce lidské zamilují se do sebe a ta dynamika mezi nima je právě byla jakoby často kritizovaná, že je jako toxická, právě predátorská, a že to je taky hodně daný tím, že ten jako predátor je ten muž a že to je jako ta oběť, ta dívka prostě je jako žena. A tady ten predátor je upírka a ta oběť, 17letá oběť je prostě muž. Takže to jsem, ještě teda chci říct, že tady je jakoby další ještě iterace toho stejného příběhu, která vlastně patří k téhle knížce. Twilight, ještě tady Midnight Sun a ten je právě ještě vyprávěný z pohledu toho predátora, jako muže. A co jsem ještě jako v tom vlastně nacházela za nějakou podobnost, bylo, že tyhle 3 knížky taky jsou jako nějaký iterace jednoho příběhu, nebo jakože taky je to jakože útočí na vás, když to přečtete všechny 3, tak na vás nějak útočí z různých stran a vy jakoby možná jako líp chápete potom
nebo líp pochopíte, právě mám pocit tak nějak jako tělesně ten příběh, protože jste ho viděli z víc různých stran. Což ještě k tomu tady Midnight Sun, tak jakož ten hlavní postava dokáže slyšet myšlenky všech lidí, tak ještě slyší ten příběh ze všech stran, proto je to jako tlustá. Má, nevím co, 840 stran, něco takového. Takže já tenhle vlastně jakoby Twilight příběh znám takhle ze všech stran a přesně na mě měl takový jako podobný pocit působení tady toho, tady té eroze, jak to budu říkat teďka. A přesně to se mnou udělala Judith, ale teda musím říct, že právě ty první 3 kapitoly já jsem prostě byla nucená si je pořád jako v hlavě nějak si vytvářet metafory právě na základě těch postav, jak z normálního Twilight, tak z toho Life and Death. A právě mi to jakoby hrozně pomohlo. A říkala jsem si, jakoby, to by bylo hrozně super, kdyby Judith napsala pak nějakou jako, taky kapitolu, kdyby třeba to vysvětlovala na nějakém filmu nebo nějaké knize. A super, gender je v plamenech. 4. kapitola, tam se mi splnilo moje přání. Judith vlastně používá pro svůj nějaký argument prostě pomáhá si filmem Paříž je v plamenech. Nepomáhá si, vyloženě ho jako analyzuje a studuje. Což teda teď si uvědomuji, že jsem asi nebyla na hodině, kde se mluvilo o Judith Butler a předpokládám, že že na té hodině jste si asi pouštěli část Paříže v plamenech. Zní to jako nějaká vaše hodina. Ale já jsem nebyla, teď uvědomuji, že možná jsem si vybrala úplně špatně. Ale jsem tady, snažím se. A další 2 kapitoly. Přechod životu nebezpečný a 6. kapitola Passing. Tak ty obě vlastně zase jakoby analyticky zkoumají právě jako literární postavy, nějaký příběhy, které jsou ale ještě jako starší mnoho než Paříž v plamenech, jsou tuším obě, ne obě. Jedna je z 19. století, jedna povídka, nebo příběh prostě, a ta druhá je z začátku 20. století, kdy teda úplně neznáme jako sexuální nebo genderovou identitu těch autorů. Nevíme úplně, jako, nemůžeme přímo čeře tvrdit, že to je queer literatura, ale jakoby je tam objevuje se tam spoustu nějakých jako náznaků, ne, ani právě nejsou náznaků, ale tam jsou vloženy nějaké jakoby koncepty, nebo prostě ty věci se dějou v té knize, tak na nich můžeme právě demonstrovat zase jakoby další Judith argumenty, které vlastně jako do nekonečna disprovujou nějakou heteronormativitu, bych řekla, heteronormativitu. Dokonce bych řekla, že tady v Passing a v tom přechodu v životu nebezpečném bych řekla heterofatalismus. No a knížka pak pokračuje dál. Ještě tam určitě jsou aspoň 2 kapitoly, ano. Ještě 17. kapitola. Jsem zapomněla, jak se jmenuje 7. A potom 8. kritický queer, kde teda ona se snaží tu knížku celou nějak jakoby zakončit. A teď teda jak právě si přiznám, že jako nejsem, že já to chápu všechno správně, ale ona vlastně jakoby snaží říct, vlastně ona jakoby nechce, aby vlastně queer byla ta odpověď, protože teda takhle, tohle je to, co jsem si odnesla já, možná to vůbec takhle nemyslela, ale že jakoby nechtěla, aby to vyznělo, že queer je ta odpověď na všechny tady ty problematiku, že by to bylo jako, prostě máme heterosexualitu a pak máme queerness. Ale že prostě to je podle mě ta pointa. Což já právě, když si mám třeba tady jakoby čerpat z nějaký svojí zkušenosti, tak vlastně tomu právě hrozně dobře rozumím, mě to nějak jako hrozně rezonuje. Můžu použít tady třeba
můžu použít tady ten příklad, kdy třeba můj velký idol Gerard Way, zpěvák kapely My Chemical Romance, zároveň můj oblíbený komiksový autor, tak já jakoby se prostě identifikuju se jako žena. To, že se identifikuju jako bisexuální, je teďka jako vlastně mimo, ale prostě identifikuju se jako žena a tady je prostě Gerard Way, je někdo, kdo mi jakoby přijde atraktivní a on je muž, nebo on se možná identifikuje jako nebinární, ale jakoby rozhodně používá jakoby maskulinní zájmena. Řekněme, že má manželku a děti. Takže prostě mně přijde atraktivní, já jsem žena, dejme tomu on je muž a to by se dalo jakoby říct, že prostě heterosexualita v pořádku. Ale proč mně přijde atraktivní, je to, že on je jako extrémně feminní a jako jeho krása je jako velmi ženská. A to je to, co mi přijde atraktivní. A zároveň nejenom, že mi přijde atraktivní, ale možná ještě víc jakoby se s ním nějak jako identifikuju a nějaký můj jako girlhood jako je velmi ovlivněn jako jeho girlhoodem. A zároveň to někdo, kdo je pro mě jako vzor a jako, kdo je pro mě velmi aspirativní. To někdo, kdo, jako já chci být jako on, ale jakoby zároveň bych chtěla být s ním. Je tohle jako heterosexualita? Asi jakoby zvenčí, jo. Zevnitř? Nevím. No, takže to, co já si odnáším, je, že gender je nevím. Možná to ukončím, než se do toho moc zamotám, ale jsem ráda, že jsem si prošla touhle zkušeností, protože přiznám se, chtěla jsem tu knížku milionkrát zahodit, obzvlášť, protože nakladatelství Karolínum, jestli tohle sledujete, tak já jsem si od vás koupila e-knihu, protože byla o 50 Kč nebo o kolik levnější než reálná. Ale e-kniha neznamená PDF. PDF, jakoby, prostě pomalu tiskový data k té knize. Ta kniha je strašně těžká na přečtení. To jakoby číst tady nějaký jakoby 1 mm vysoký písmenka. To bylo jakoby ještě jako násobně těžší. A fakt jsem jakoby zvažovala, že ji vyhodím z okna a že si přečtu nějaký vystřihni a nalep, nebo prostě. Ale ne, jsem ráda, že jsem to dokončila a moc děkuju za tu příležitost a mějte se krásně, přeju krásné, hezké léto. Díky. Naschledanou.